Přátelé, kamarádi, vítám vás u dalšího videa a dneska je za mnou Hammer H2, který kompletně celý odhlučňujeme a jak tohle celý probíhá a co všechno na to používáme, právě teď uvidíte v tomhle videu. Než jsme mohli začít vylepovat tady tohodle miláčka, co je teďka po mý pravý ruce, komfort matem s klukama z Ahify, tak jsme tohle všechno z toho Hammera museli vytahat ven. Musím vám upřímně říct, že to je masakr, že člověk, když se koukne do interiéru, tak si říká jako OK, tak jdem to všechno vyšroubit ven, ale to je opravdu dílů a já jsem jenom čučel, jak to klukům šlo rychle od ruky. Tak jak si můžete povšimnout, kluci za mnou právě lepí komfort mat, první vrstvu a tamhle kolega z nich nejšikovnější, nejstarší, opravdu je nutný to zmínit, protože mu se opravdu ta práce úplně daří. To jde od ruky úplně samo. 40 let zkušeností, prostě, který jsem mu naštěstí ještě předával já, když byl mladý, tak se tady samozřejmě promítá, že jo. No, ať se dostaneme teda k jádru pudla, nebo k jádru věci. Tady na podlaze v Hammeru máme první vrstvu komfort matu. Je to vrstva, která způsobuje to, že zabraňuje vibracím kompletně celé karosérie, ať už motorů, převodovky a nebo výfuku. U nás tady u Hammera největší vibrace způsobují logicky výfuky, který máme podélně po karosérii vedený a vibrují opravdu s celým autem. Takže tahle vrstva je nejzásadnější. Budou celkově 3 vrstvy a my si ke každé vrstvě něco řekneme. Takže tahle je ta první, ta, která odstraňuje vibrace. Přátelé, nade mnou je nalepená druhá vrstva komfort matu a tahle vrstva se jmenuje Skyline. To z toho důvodu, že má termoizolační schopnost. Ta je ve 2 zásadách. Ta první je, když vám paří slunce na strop, což tady konkrétně u Hammera, který je černý, matný, tak je to úplně fatální, tak vám to nepropustí to horko dovnitř a zároveň pokud je zima a máte vevnitř v autě teplo, tak vám to udržuje stálý teplo déle než normálně a zároveň, když je v létě zima a máte vyklimovaný auto, tak vám to díl udrží v interiéru chlad. Zároveň tady ta vrstva Skyline, ta druhá vrstva, tak má schopnost odhlučnění, respektive odhluční kompletně celý exteriérový hluk. Přátelé, úplně stejně jako na stropě jsme vlastně použili stejný postup a i tady na kapotě Hammera. Pod tím, což už nejde vidět, je komfort mat, ten antivibrační vrstva a tady tahle druhá, ta Skyline vrstva, kterou jste viděli i na stropě, tak je tady v prostoru motoru. Zajímavostí u té folie je to, že odolává vysokým teplotám. To znamená, že vlastně nám vůbec nevadí, že ji dáváme do motorového prostoru, kde se to hřeje hodně od motoru. A zásadou samozřejmě tady, velikou zásadou je, že nám ten Skyline odhlučňuje ten motor, takže ten hluk toho motoru není takovej v interiéru a zároveň i v exteriéru. Další věcí, kterou jsme tady použili v Hammerovi, je od komfort matu tady tenhle Softwave. Je to flexibilní protihluková pěna, kterou jsme vylepili úplně za celou tu palubovku a všechny ty kabely, které tady vidíte. Ona zabraňuje veškerému skřípání, který v tom Hammeru vzniká a u Hammeru konkrétně nejvíc skřípe palubovka. Takže jsme si s tím dali tu práci a vylepili jsme ji úplně fakt na ten základ té karosérie a kabely ležejí úplně v peřince. Dveře jsou oproti ostatním částem auta
nejhorší, protože propouští nejvíce hluku snad z celého auta, proto se dveře vylepují 4 vrstvama oproti ostatním částem, kde jsou jenom 3. Ta první vrstva je stejná jako všude, je to Comfort Mat Premium Dark. A zajímavostí u tady tohohle antivibračního materiálu od Comfort Matu je to, že je to nejlehčí materiál na světě. Další vrstvou ve dveřích je Comfort Mat Integra. Zajímavostí u ní je, že se vyrábí jenom do dveří od Comfort Matu a super je, že na sebe neváže vůbec vodu, takže ani nehníje. A je složená z několika vrstev a ta jedna nejdůležitější vrstva je protihluková membrána, která zabraňuje tomu hluku z exteriéru, aby se vám linul dovnitř do auta. Na dveřích už máme 3. vrstvu od Comfort Matu. Zase zpátky jsme se vrátili k tomu Premium Dark, aby jsme odstranili vibrace i z vnějšího plechu a zároveň jsme připravili super podnebí pro reproduktory. Posledním krokem je odhlučnění tapecu, který tady máme oblepený od Comfort Matu tím Softwavem a zároveň to odstraňuje skřípání tapecu, který zase u hamra, jak u dveří, tak u palubovky, je nesnesitelný. Takže tady jsme to zakončili touhle vrstvou. Přátelé, dneska je druhý den odhlučňování hamra a kluci nám tady lepí do kufru už druhou vrstvu od Comfort Matu Premium Blockshot. Je to vlastně zásadní vrstva tady v kufru, kterou se i zakončí kufrový prostor. Slouží to proti hluku, odhlučňuje to, je mezi vlastně těma vrstvama toho blockshotu je membrána protihluková a zároveň to kombinují tady po stranách s vrstvou Comfort Matu Vision, která je taky protihluková ta vrstva a tak stejně celý vlastně prostor toho hamra je vylepený druhou vrstvou toho Visionu. Co je zásadní konkrétně u tady tohohle blockshotu, že ho budeme lepit i do podběhu, protože i tak stejně suprově funguje na podbězích na odhlučnění rachotu z kol, takže krom kufru se to bude ještě lepit na podběhy. Jinak myslím, že to je, dál jinde se to už lepit nebude, že ne? Jenom kufr a podběhy. Kufr a podběhy, jasně. Takže kufr a podběhy a pak přijde 3. vrstva finální a tou se to celý zavře. Tak, ale v kufru ne, jenom v té hlavní části, že jo? Přesně tak. Jo, super. Tak, kamarádi, za náma se lepí celý hamr. A my jsme se rozhodli, že tady ten hnusnej, ochytaný volant, který už nemá vůbec význam repasovat, jak si můžete povšimnout, tak i vzadu je to vybydlený od prstů, tak ho jedeme nechat pošít. A jedeme ho nechat pošít k docela dost zajímavým klukům. Takže bereme volant a vyrážíme. Jo, takže i sedačky pošíváte všechno. Tohle je, myslím, R8 Audi. No. A vy i do fabrik děláte volanty? Myslím? Do fabrik? Jako do... No, jako pro Toyota děláme seriová. Pro Toyota, seriová výroba pro Toyota, jo? Takže tak, to má být červená, jo? Ne, černá a chtěli bychom tady tu červenou niť podobnou, jestli je to možné. Černý, že by to bylo, no. Já mám velký katalog z Německa. Jasně. A tam je všechno prostě. Jako. Vy i Alcantaru šijete? Je, tady jsou Alcantary různě. A vy i stropníci jste schopni pošít? Všechno děláme. Stropníci děláte taky? Děláme všechno prostě. No, tak celý auto děláme. Řekněte mi, když vám dovezu stropnici, jak dlouho trvá stropnice? 6 den. Zítra to máte hotovo, dneska když mi dáte. Jo? To je prostě konec.
To je konec. To je začátek. Všude jako 3 měsíce čekačka. Zítra si to přiveď odvízt. To je nádhera. Jo. Tady jako preparované, používáme většinu tu šedivý, to je to. A to kdo vyrábí? Němci? Němci. S podlepem, s podlepem. Patale. Teda, jste borec. Super. Volant byl za 45 minut hotový, to si myslím, že je na rovinu světový rekord. Tak ho jedeme namontovat na auto. A je to ready, přátelé. Volant máme pošitej a jdeme ho šoupnout tady do hamra. Kluci už absolutně finalizujou, dokonce nahodili do všech dveří už reproduktory, nový, kvalitní, topový, o kterých si taky ještě něco povíme. No a tady předám volant a nahoď to tam. Nahoď to tam, ať to tam krásně píše. Přátelé, tak v hamru je už úplně poslední finální vrstva. Jak si můžete všimnout, tak nad náma už je hotová stropnice a tady se dala poslední zásadní vrstva, a to je blokátor od Comfort Matu. A je zajímavost tady u tohohle poslední vrstvy to, že tato vrstva umí odhlučnit až o 35 nebo snížit hluk až o 35 decibelů, což je v rámci odhlučňování úplně neskutečný číslo. Když se člověk uvědomí, že u klasického odhlučňování snižujeme ten zvuk někde o 2, o 3 decibely, tak v rámci tady tohohle materiálu je to až 35 decibelů. Takže ten materiál, kterým jsme to uzavřeli, nám opravdu sníží ten hluk jako extrémně. A teď se jdeme podívat na venek, na podběhy, protože tam je taky jedna zajímavost, kterou byste měli vidět. Krom interiéru se taky odhlučňovaly podběhy, jak vepředu, tak i vzadu, tady u hamra. Na tu karosérii, na tu část vrchní se vylepil Premium Dark od Comfort Matu a na ten podběh, který mám tady, tak na ten se nalepil Blockshot. To je úplně vlastně stejný materiál, který jsme lepili do kufru. Má úplně stejné vlastnosti a v kombinaci dohromady to udělá to nejlíp, co může být. Takže Blockshot a Premium Dark, slepí se to teďka, sešroubí se to dohromady a podběhy jsou hotové. Tak, přátelé, hamr za mnou je hotový. Tohle je definitivně poslední díl, který o hamru vydáváme, tak jak jsme slíbili, tak se taky děje. Kluci z AHIFy odhlučnili kompletně celý auto a doplnili ho skvělým audiem. Pojďte se podívat se mnou, co se všechno na autě dělalo. Jak jste viděli, tak se odhlučňovala teda kapota. Tady, i když sice je tady pořád Bose nápis, tak už jsou v tom nádherný reproduktory, včetně tady výškáčů Gladen. Je to jak vepředu, tak vlastně v zadních dveřích. Zjistili při kompletní demontáži, že už se v tom někdo hrabal, což jsme nevěděli a celý Bose zesilovač byl fuč a byl tam udělaný nějaký zvláštní bypass, který způsoboval to, že ty reproduktory hrály divně na přeskáčku a hlavně nehráli ven, ale dovnitř, takže ten zvuk byl fakt otřesný. To, co se teď v kombinaci s tím odhlučněním stalo v interiéru, je neuvěřitelný. Hraje to fakt peckovně, samozřejmě to nejde přenést do kamery. Odlučnili každou kliku, každý plast, všechny věci prostě podlepili. Jeli jsme to několikrát projet, aby jsme byli si 100% jistí, že všechny tento vrzání, hlavně v kufru, je pryč. No a teď jedeme udělat úplně poslední finálnový test drive tohohle krásného tanku. Takže pojďte se mnou a jdem se projet.
to jde strašně moc slyšet. Nevím, jestli to vůbec jde přenést do kamery, ale jde v rámci toho, když jsem to projížděl před asi 3 dněma, než to kluci začali odlučňovat, tak úplně zmizelo hučení pneumatik do interiéru. Mně to osobně nevadilo, ale na delších cestách je to takový nepříjemný, že vlastně furt slyšíte cvakání těch velkých špalků od těch Goodrichů. A navíc my máme verzi Mud and Terrain, ale ne All Terrain, takže oni mají větší špalky a o to víc hlučej. Tak to je úplně pryč, to nejde vůbec slyšet. Samozřejmě jdou pořád slyšet ty naše výfuky, které máme podél vedený a nemáme tam prakticky vůbec žádný tlumiče na těch výfucích, krom 2 mufflerů. Tak sice jde ten motor slyšet, ale už to není takový to dunění, který byste měli v interiéru, že vám z toho hučí hlava. Je to fakt jenom, že příjemně slyšíte, že se tam ten motor převaluje a ty výfuky něco dělají, ale rozhodně jako teď je to auto ve stavu, že v interiéru nic neduní a nevytváří to takový debilní hluk, který vám prostě rezonuje v hlavě. To je úplně pryč. Ono se to opravdu nezdá, ale ten rozdíl je markantní. Jako. Teď se s tím autem opravdu dá plnohodnotně cestovat a tím, že my s ním najezdíme strašných kilometrů za ten rok od Tahama, tak můžu s jistotou zkonstatovat, že teď je to příjemný pojezd. Jedeme teďka schválně cestou, která je pro lesáky. Když to flashit na chviličku zabereš, jenom aby lidi věděli, o čem mluvím. Aby jsme vám ukázali, že v autě fakt nic nevrže. Vůbec nic, včetně klíče, který se tu houpe, tak je podlepený od kluku nějakou, tady nevím, co to je, sametka. Prostě tady nejde slyšet nic. Odsaď se ozývaly jedny z největších jako vrzání a tady odsaď od palubovky. Všechno je pryč. Já jedu terénem, auto fakt poskakuje, lítá zleva doprava a v interiéru nejde prostě slyšet lauter nic. Nehledě na to, že když se zapne hudba, tak už ten motor není hlasitější než audio, což je další zásadní věc, že opravdu si tady jde konečně poslechnout muziku a je to tady fakt bomba. Ty krávo. A tady fakt nic nevrže, všim si z toho. Jo, a tady je asi konec. Či to je pole? Nevím, brácho. Sledujte. Semka se opravdu dostane jenom vysoký auto. A ten výhled a to ticho je nádherný. Úplný ticho. Skáp! Kamarádi petrolheadi a všichni, co nás sledujete, právě jsme dojeli naši oblíbenou trasu tady kolem, co máme na tady takovýhle SUVčka. S grácí to Hammer projel, což je obrovská devíza oproti sportákům, že se můžete podívat zase do úplně jiných míst, než s nízkýma autama. No a tady naše video a cesta Hammera sice začíná, ale zároveň i končíme. Posledním videem se s váma loučíme a doufám, že budete zachytávat na cestách našeho tažného koně a my se vidíme v příštím videu a všem vám přeju plnou nádrž a hlavně nás odebírejte na YouTube a na Instagramu. Vidíme se zase příště. Čau.